tak dvakrát protočila, nastartovala. Koušeli jsme přes kabely. Jak já dojedu vůbec domů jako jo? Jede pro mě nějaká odtahovka. Jsem měl faraonovou pomstu. Člověku se hned změní ty priority. Prostě na tom východě miluju. Kdybych jel autem, tak tam stojím do té trasy. Bulharsko, Srbsko, Bělehrad, jsem v Maďarsku, ne, je to 1000 km. 600 km domů, tak jedem. Tak ne, že jsem se v noci moc nevyspal, protože rybáři tady od noci začínali jezdit lovit ryby, teď se akorát vracej. Když jsem chtěl sednout na motorku a odjet, tak dvakrát protočila a nastartovala. Zkoušeli jsme přes kabely, to nejde, takže už nevím, co s tím. Nevím. Tadyhle je, nevím, 200 metrů hlavní cesta. Já se to pokusím dotlačit na hlavní cestu a potom je odsaď asi 5 km, jsem myslím nějaký servis na motorky jsem viděl, když jsem sem jel. Pokud ani to nevíde, tak do Trabzonu k Ihlanovi nebo Ihlarovi. Ach, takže update situace. Já jsem vlastně tamhle jsem spal a snažil jsem se dotlačit motorku do města Goreme. Jo, do města Goreme. Ale prostě je to těžká kráva a prostě do kopce ji nevytlačím. Takže jsem tady vzal vestu. Schodil jsem věci z motorky. Schodil jsem sedlo a jako rozebral jsem ji, aby bylo vidět, že něco opravuju. A pak jakmile jsem viděl nějakou dodávku nebo pick-up, tak jsem začal prosit, aby zastavil. Asi po hodině jeden zastavil. Tak jsem se ho ptal, jestli jede do Trabzonu. On říkal, že nejede a měl stejně plnou dodávku, takže tak. Ale naložil mě, motorku jsme tady nechali, on mě naložil, jeli jsme do toho Goreme, jestli tam nebude nějaký servis nebo něco takového, takže jsme to celý objezdili, nikde jsme nic nenašli. Takže to dopadlo tak, že zavolal Ilhanovi do Trabzonu, kde jsem včera kupoval duši. Takže mu zavolal, nevím jak se co, ale jede pro mě nějaká odtahovka, nebo nějaká dodávka, nebo nějaký pick-up, já nevím, něco prostě přijede. Jede z Trabzonu, takže zhruba za hodinu by to tady mělo být. A bude to stát odtah, Trabzon je odsaď 80 km, tamhle je značka. Odtah odsaď do Trabzonu bude stát 800 tureckých lir. Takže tak. Takže já se teď nechám odtáhnout k Ilhanovi. A v lepších rukách, jak u něj, asi bejt nemůžu. Takže uvidíme, no. Co s tím bude? Nevím. Takže asi po hodině jízdy odtahovkou z toho místa do Trabzonu jsme dorazili k Ilhanovi. Ten, jak mě viděl už z dálky, tak se smahal a to. A jakmile přišel k motorce, tak mě uklidnilo to, když řekl, a jasně, 800 GSO, tak tady máš buď rozbitý alternátor vodní pumpu, nebo ještě něco, jo, že prostě hned věděl, co na těchto motorkách zlobí, prostě a takhle, jako fakt v lepších rukách u něj tady asi bejt jako nemůžete. Takže první, co jsme udělali, tak mě poslal pro baterku s nějakým chlápkem ještě, takže jsem si koupil baterku, koupil jsem Bošku. Jinou jsme nemohli najít, takže jsem koupil Bosch. Stála nějakých 52 euro, což mi přijde docela dobrá cena, protože si myslím, že Bosch je jako značka, že v Česku by stála jako mnohem víc, si myslím, protože si myslím, že aspoň tak dvojku, nevím, to je jedno. No, takže když jsme tam dali baterku, tak jsme zjistili, že to dobíjí všechno, takže já jsem to zase dal dohromady. Ihlan mi řekl, že nic nechce, takže jsem ještě jeho a ještě nějaký dva lidi, co tam byli, jsem jim aspoň koupil v oběd, tak jsme si společně aspoň dělali v oběd, abych se mu nějak trochu aspoň revanžoval. No a snad ta motorka funguje teda, no. Já ještě nejsem ani na tom místě, kde jsem včera spal, ujel jsem asi 50 km, teď jsem tady našel, co natankoval. Tadyhle se kochám krásným výhledem. No a je zajímavý, jak včera jsem řešil problémy, tyjo, abych spal v suchu, abych spal v tichu, ani mě nerušilo, jo, a takhle. A dneska jsem řešil, tyjo, jak já dojedu vůbec domů, jako jo. jak člověku se hned změní ty priority. Že teď nějakých 6 hodin večer.
a já teprve mám, je to nějakých 40 km, ne že bych nikam spěchal, ale mám takovou, jakoby řeknu, radost z toho prostě, že to jede, že to funguje a tak dále. Že prostě sednu na motorku a pojedu prostě. Nejsem ani unavený, protože jak jsem adrenalin, jako ty nervy prostě, že jo, a to. I když jsem byl u toho Ihlana, tak už jsem věděl, jako, že jsem dobrých rukou a že to bude v pohodě. Ale pořád prostě z ničeho nic klikla baterka, no, což... Ale jako měřili jsme to všechno, mám i tady nabíječku, která ukazuje napětí na baterce. Prostě pořád to dobíjí 14.6, 14.7, když připojím telefon 14. Takže by to mělo fungovat, no. Takže... Takže dnešní den zase zajímavej, zase... jak se to říká? Ze dna na vrchol, jak se říká. No a tak, no. Takže frčíme dál. Jedeme směr Samsun, pak směr Istanbul. Já jsem z toho úplně nadšenej, že to jede. Mám z toho radost, doufám, že to tak bude pokračovat. Že to tak bude až domů. Takže já už mám dneska asi 170 km za sebou. Teď jsem tady zastavil akorát u Šoku na nějakou snídaní, tak jsem si tady sednul, jedl jsem snídaní, hned mi přinesli zase kafe a takhle. Takže pohodička, paráda. No a chtěl bych dojet dneska do Bolu. Je pátek, každý týden v pátek nahrávám fotky na Facebook. Takže 342 km v Bolu je takový větší město, takže tam bude Starbucks nebo nějaký Mekáč, Burger King, nějaký shopping mall prostě. Takže tam zajedu a tam nahraju ty fotky, teď jsem je tady seditoval. Takže tak, prčíme dál. Motorka jede, mám radost. Najedu 300, rychlá zastávka na jídlo a jedem dál. Takže já jsem teď nějakých 135 km před Bolu. Tamhle už mám postavený stan. Tady mám hozenou motorku, dneska takhle na poli. No a z toho místa, kde jsem si dával oběd, tak hned zatím jsem chytnul obrovskou bouřku. Fakt hrozný vody spadlo. Ale bylo to spíš taková jenom přeháňka, za 20 minut to bylo pryč. Takže to bylo v pohodě. Mám trošku jenom navlhlý věci, ale co jsem měl na sobě, někde protek, nepromok. A to, no a tady mám motorku, tady jsem si hodil večeři. Nějaký jenom maso, co bylo, tak jsem nakrájel na kousíčky. S takovým těch jejich sýrem na grill. Rychlá, krásná večeře za pár korun. Takže tady dneska přespím, myslím si, že to bude v pohodě. No a zítra uvidíme, jestli padne Istanbul. Jako mně přijde, že už se full opakuju, ale... Já jsem v noci zase úplně nedobře spal. Protože i když jsem v Turecku, tak tě navštívil faraon z Egypta. A takže jsem měl faraonovou pomstu. No a teď se to tady snažím napravit nějakýma pilulkama. Tak uvidíme, snad to pomůže. Takže já už jsem včera pak vůbec nic nenatáčel. Protože jsem byl úplně totálně hotový. Já jsem teda včera ujel nějakých 300 km, což vůbec nechápu jak. Ale sednu jsem na motorku, jel jsem na autopilota asi a to. Ale každou chvíli jsem musel zastavovat. A byl jsem úplně unavený, spal jsem, vždycky jsem zastavil chvíli, došel jsem si na záchod na benzínce, pak jsem si tam na 20 minut lehnul a vyspal se vždycky. A včera jsem fakt úplně hotovej, takže jsem si tady vzal hotel, jsem asi, tyjo, nevím, 100 km od Istanbulu, myslím, nebo něco takového, myslím, že jsem, 105, já nevím. Takže jsem si tady vzal hotel za 15 euro. Pohodička, je tady Wi-Fi, je tady koupelna, samostatný pokoj, postel, co víc člověk potřebuje. Takže jsem tady v nějakou jednu hodinu už byl na pokoji, celý dobu jsem tady ležel, prostě odpočíval. A dobíjel jsem svoje baterky, i samozřejmě zase baterky všech zařízení, které sebou vozím. A dneska už je mi mnohem líp, fakt jako mnohem líp jak včera. Ještě to teda není úplně jako ideální stav, ale je to dobrý oproti včerejšku. Takže tak. No a dneska tak je v plánu projet Istanbul. Jedu směrem na Edirne, kde chci překročit hranice do Bulharska. A je to nějakých 400 na hranice. Tak uvidíme, jestli to padne dneska nebo ne, protože samozřejmě když už jsem na tom hotelu, tak to využívám na 100% až do check-outu.
Takže čekou ty ve 12, teď nějakých 11.50 a já jsem to teďka ležel na posteli. Byl na internetu a prostě jsem odpočíval. Takže dneska budu vidět hodně pozdě. Ještě si chci tady v Turecku něco nakoupit, nějaký možná dárek, něco domů, uvidíme, jenom něco malýho. No a tady takhle schovaná tak byla motorka, on mi říkal, že tím zajedu až tamhle, a to já jsem říkal, ne, že to nechám tady. Takže tady takhle motorka, tady takový parkovišťátko, pár kroků do hotelu, je to tady krásný. A já už jsem zavalený a jedeme směr Istanbul. Já už jsem se prodrápal Istanbulem. Nebylo to tak vůbec hrozný, docela to jelo, když to nejelo, tak se to dalo obět odstavným pruhem. Takže jsem přejel Bospor, jenom jsem to projel, ani ne po dálnicích, jsem to vzal jenom takovýma těma nedálničíma cestama. No a teď to mám 200 km do Edirne. Ono už je teda 6 hodin večer, ale myslím, že dneska dáme ještě hranice, ne? Že už bychom dneska spali v Bulharsku. To si myslím, že bychom mohli ještě, no. Za 2 hodinky jsem na hranicích, tak to je docela v pohodě, bych řekl. Tak uvidíme, jak to půjde. No a tohle, to je přesně to, proč to tady prostě na tom východě miluju. Tamhle, já jsem asi 50 km od Edirne. Chtěl jsem dneska až na hranice, to nedám, protože tamhle, asi až na bulharské straně, ale nebudu to riskovat. Blesky jako prase, úplně je vidět déšť, prostě jak to tam proudí všechno. Říkám, no tak to vůbec jako tam nejedu. Tak zastavím na benzínce, vidím tady tenhle přístřešek. Říkám, jsem to trošku přibarvil, říkám, že jako jsem unavený a co trochu jsem, ale že už jsem najel dneska 800 km a že jsem na cestě domů a že musím přijet domů z nějakých pracovních důvodů, že se bojím bouřky a takhle jsem si to trošku přibarvil a říkám, jestli bych tady nemohl spát. Takže říká, jo, prostě celá terasa tvoje, ještě mi ukazoval tamhle jinou terasu, nebo vevnitř, jestli nechci a takhle. Prostě tohle, kdybych se takhle zeptal někoho třeba ve Francii, tak by mě vykopalo tam teď ven. Takže tak, je to tady super, já si tady jdu lehnout. Nebudu rozbalovat ani stan snad. A bude to pecka. Takže tak, je to tady boží. V noci nakonec nepršelo, ale jistota, spalo se tady dobře. A vyrážíme směrem na Edirne, potom na hranice. Takhle nějak to tady vypadalo, takovýhle přístřešek, tadyhle silnice, tadyhle benzínka. Jedem. Takže hranice Turecko-Bulharsko úplně v pohodě, tím, že jsem jel na motorce. Kdybych jel autem, tak tam stojím do té trasy. Ale tím, že jsem jedu na motorce a naučil jsem se být už na těch hranicích tak trošku drzej, tak to zabralo 3/4 hodinky, 40 minut, ani ne. Pohodička úplná. Vtipná věc byla, že oni tam mají dezinfekci a každý auto ze spoda odezinfikujou. Potom, co ho odezinfikujou, tak vyberou poplatek za dezinfekci. Ale to si nevyberete, jestli chcete nebo ne, tam prostě musíte projet. To je vtipný. Já jsem to neplatil, já jsem projel. A pokračujem Bulharskem, dneska bych chtěl přejet celý Bulharsko, tak uvidíme. Bulharsko za Sofií před srbskýma hranicema. Za níž Srbsko 600 km za mnou. Bělehrad, Srbsko přes 800 km za mnou. Jsem v Maďarsku, jinak ne, je to 1000 km zatím. Dneska jsem přespal na tomhle místečku, kilometr od dálnice, 600 km domů, jsem kousek za maďarskýma hranicema. Tak jedem. No a po půl roce, tak natáčím závěr našeho seriálu. Já jsem najel přes 15 000 km. Navštívil 16 států a cesta trvala přes 2 měsíce. Byla to zatím moje nejdelší a největší cesta, nejzajímavější, nejvíc zážitků a byla to paráda. Poznal jsem díky tomu spoustu skvělých lidí, ať už na cestách, nebo potom následně tady v Česku, když jsem o té cestě třeba přednášel, nebo právě vydával videa sem na YouTube. A touhle cestou, tak to samozřejmě nekončí. Já už teď vím, kam pojedu na další cestu, už vím, na jak dlouho tam pojedu a tak dále, ale to se zatím nechám pro sebe a budu vám to tady říkat, ale pokud se to chcete dozvědět, tak mě určitě sledujte na Instagramu a Facebooku, kde se dozvíte všechny informace jako první, ještě dřív, než budou tady na YouTube. No a já vás zdravím
tady z mý dílny. Dneska je 11. března a já už mám prakticky připravenou motorku na sezónu. Už je ready holka, takže bude sranda. A můžu vám prozradit, že letos to bude mnohem ještě větší jak minulý rok a delší cesta to bude mnohem. Nechce se překvapit, mějte se, zatím čau a kolama dolů.